Teď se nacházíme v pokladně Mimoňské komunální společnosti na Mírové ulici, kde se sociální dávky vyplácí. Já bych se chtěla zeptat zaměstnankyně na pokladně, paní Marčukové, jakým způsobem probíhá to vyplácení dávek a jestli tady máte nějaké problémy s klienty? Klienti sociálních dávek chodí už v 7 hodin ráno, potom se tady tvoří fronty a od těch 8 do 10 hodin je tu nábal, samozřejmě se jim nerudí, že musí čekat a tím vznikají vlastně nedorozumění. Jsme tu celý den bez polední přestávky, vyplácíme od pondělí a ve středu od 8 do 4 hodin a ve 12 hodin tady pomalu nevidíme člověka. Takže chtěla bych poprosit, aby se chodili před zem a nenahnul se ráno vlastně v 8 hodin. Tím si vlastně sami zavinují to, že jsou tady fronty. Ještě jsem se chtěla zeptat, jestli nedochází při vyplácení dávek k nějakým incidentům, jestli nemáte problémy, nemusíte třeba volat městskou policii. Tak v minulosti tomu tak bylo, protože to trvalo dlouho. Teď jsme přešli na nový program, kdy vlastně nezadáváme celé dávky, ale dávky chodí ze sociálního, takže my vlastně je pouze vyplácíme a dáme k tisku, tak se už vlastně to nestalo. Ale ze začátku problémy byly velký. Spíš jde k tomu, že se jim nelíbí, že termín vyplácení dávek, oni by je chtěli termínu jenom nebo dříve. Tak. A nevíš se jim, že vlastně já jim řeknu, že na to peníze nejsou, že jsou peníze vlastně až na ten termín dítě. Takže to občas. Takže v tuto chvíli se tento problém omezuje a... Tak.